Tak, příjemná, no, jako prišli sme tady hrať fotbal, podařilo nám se, dali sme 2 góly, pak sme hrali na break, ještě sme mohli pridat, Slavia taky měla šance, dali 1 gól, ale myslím si, že dneska zápas byl vyrovnaný. Šance sú bile s obě strany, my jsme dali branky a myslím si, že jsme zaslouženě vyhrali. Možná tam bylo trošičku štěstí, ten první gól, ten byl vlastní a ten druhý po obrovských No tak, bylo štěstí, ale taky musím říct, že byl jsem za tým hráčem a kdyby to prošlo, tak by já to uklidil normálně. Vy jste hrál dneska, si myslím, odehrál výborný zápas, jak jste to cítil na hřišti? Tak, cítil jsem se výborně od začátku zápasa, jako šlo mi je to a užil jsem si to maximálně. Co chybělo k tomu v té vaší velké šanci, abyste dal gól? Tak chyběl trošku klid, už jsem měl dost toho nabeháno, měl jsem to uklidit jako normálně a já jsem to napálil a to šlo ven. Dobře, děkuji. Děkuji vám. Během 14 dnů 4 góly jste dal, nebo protože se v Praze zase další 2 góly, co vy na to? No, tak tady mi to padá asi a jsem šťastný, ale ještě musím říct, že celý manšaft dneska odehrál dobrý zápas a nic, pokračujeme dál. Jak jsou pro vás důležitý tyhle body? Myslím si, že jsou dost důležitý, protože teďka ještě máme být sebevědomí. Teď máme 5 dní, aby se připravili na další zápas, který hrajeme doma a zase musíme bodovat. Jak dlouho vám vydrží tenhle fazón? Tak to uvidíme. Musíme pracovat ještě, trénovat a myslím si, že to bude pokračovat dál. Určitě, protože vlastně Slavia byla na zestupu a my jsme sem jako přijeli hrát aktivně, co nám podařilo, hráli jsme zodpovědně, vlastně vyšel nám vlastně první taková vážnější akce a jsme rádi za to, že jsme tady urvali 3 body. Vy jste si celkem zachytal, Slavii jste tam měli taky několik zajímavých šancí, i když se taky dá říct, že ten jejich jediný gól, optimisti to viděli jako akci na jeden vek, realisti spíš jako nepovedenou přihrávku. Jak jste hodnotil jejich ofenzivu? Tak měli tam hlavně v první půli nějaké nebezpečné střely, pak vlastně já musím teda pochválit naše kluky, protože výborně bránili a zase úplně do tolika vyložených šancí zase nepouštěli, spíš to byly hlavně ty střely. A říkám, hlavně jsem teďka strašně šťastný, že jsme vyhráli a máme 3 body důležitý do tabulky. Do konce Gambrinus ligy ještě času dost, ale tyhle 3 body, jak moc vás posouvají záchraně? Tak ještě máme 9 zápasů před sebou, ještě to bude vyrovnaný, ale už teďka vlastně na jaře máme ty výkony, dá se říct, povedený až na pár minut v nějakých zápasech, ale když budeme takhle pokračovat, tak i sami z toho budeme mít radost a věřím, že těch bodů přibude víc. Jak jste se cítil dneska po dlouhé době od začátku, že jo? Já jsem se cítil dobře, protože jsem se na ten zápas těšil, vlastně bylo to proti Slavii, kde jsem začínal, kde jsem se dostal do velkého fotbalu, takže já jsem se na to těšil a bylo to fajn. Naposledy jste tady stál proti Tiraspolu, vzpomněl jste si na to? Ani popravdě ne, na Tiraspolu jsem si nespomněl, ale na Tiraspolu jsem si nespomněl a celkově jsem se soustředil na svůj výkon teďka v hlavě a chtěl jsem vlastně udělat všechno pro to, aby jsme získali ty 3 body. Já jsem Marcel Gečel, nebo jste vyrůstali společně, to jste nějak pozdravili, nebo jste se do sebe? Tak pozdravili jsme se před zápasem, ale nějak, že bychom se víc bavili, tak teďka dneska ne. Uznáte o to sladčej ta výhra, že je to vlastně proti mateřskému klubu, nebo... Kdy vyrůstal Blažek a vy? Tak každá výhra chutná, to je jasné, ale proti Slávii vlastně doma je silná, ale jo, jakoby pocity z toho máme pěkný, no, všichni. Co vám řekl Jada Blažek teď po tom zápase? Jste se teda si viděli, nebo říkal vám už něco? Tak jsem se chvilku jsem se pochválil, hlavně mě pochválil, takže to bylo fajn. Čím to, že se vám teď daří venku, protože už jste zase vyhráli? Změnilo se něco nějaké? Tak hrajeme hodně aktivněji, nejsme zalezlí a chceme něco vymyslet. Není to jen tak, že bychom čekali, co myslí soupeř, ale chceme hrát a myslím si, že už i na Dukle a že takhle jdeme správným směrem. No. Z vašeho pohledu prospěla změna trenéra, nebo to se nedá říct? Já si myslím, že v tomhle tom ano. Čekal jsem tady ve víc novinářů, když jsem tady byl, tak to byl hon, dneska je to v pohodě. Já si myslím, že jsme dneska vyhráli naprosto zaslouženě, protože po většinu zápasů jsme byli aktivnější. Měli jsme z mého pohledu i víc šancí, bohužel některý jsme nedotáhli do konce. Ale samozřejmě jeli jsme sem s tím, že Slavie
Slavie porazila Znojmo, kde měla spoustu šancí, když vyhrála gólem 10 minut před koncem. Takže určitý respekt tady byl, na Slavii se nejezdí vyhrávat, takže z tohohle pohledu jsme se měli s tou taktikou, aby jsme hráli hodně vysoko, aby jsme nebránili, což se nám v prvním poločase, myslím, dařilo velice dobře. Měli jsme tam i nějaké situace, které kdybychom vyřešili líp, tak by možná skončili brankou. Prakticky v prvním poločase jsme Slávii pustili asi do 3 střel ze střední vzdálenosti nebo za vápnem, kdy nás podržel nebo chytal dobře Hanuš. Takže to jsme dohráli první poločas, kdy jsme se dostali do vedení, myslím si zaslouženýho. V druhém poločase jsme se připravili na to, že to bude určitě tlak od Slávie a z mýho pohledu, možná, že asi mluvím trošku jednostranně, nepřišel. Paradoxně jsme znova kontrolovali hru, měli jsme tam šance, kdyby jsme je vyřešili líp, tak prakticky jsme se mohli dostat do klidnějšího náskoku. A za stavu 2-0 jsem hráče nabádal, protože měli určitě v paměti to, co se stalo před 2 rokama, kdy vedli 3-0, 75. myslím, že jsme Slavie dostala první branku, nebo dala první branku a paradoxně jsme dostali kolem té 75. na 2-1, ale myslím si, že tentokrát jsme to uhráli, když Slavie byla v tlaku, ale myslím si, že jsme byli dobře připraveni na to, že hrála jenom nakopávaný balony na Necida, zezadu žádná kombinace a my jsme prakticky z breaku, kdy Harba se dobře uvolnil a přestřelil, mohl dát na 3-1, tak si myslím, že by to bylo asi z naší strany ukončený. Samozřejmě strachovali jsme se do konce, protože Slavie už neměla co ztratit, hrála babank, všechno dopředu, ještě 2krát vystřídala. Ale jak jsem říkal, myslím si, že to vítězství je zasloužený, protože po většinu zápasů si myslím, že jsme byli herně lepší manšaft. Navázali jsme na ty zápasy předcházející, ať to bylo doma s Libercem, s Teplicema na Dukle. Bohužel ty domácí zápasy jsme nezvládli, když jsme kolem té 70. dostali branky, hlavně s Libercem, ale myslím si, že ta síla v tom manšaftu je a tohleto vítězství by nás mělo zase posunout trošku dopředu, když nás čekají těžké utkání doma s Olomoucí a s Mladou Boleslaví, ale jak jsem říkal, my se soustředíme na každý zápas a ten dnešní byl pro nás hodně důležitý. A hlavně ještě z toho důvodu, že jsme vyhráli 2krát za sebou venku. Pane Rado, děkuji za úvodní hodnocení. Vážení, máte prostor ke konkrétním dotazům, prosím, ptejte se. Michale. Pane Rado, Harba hráč utkání? Ne, pro mě hráči hráli všichni s nasazením, nikoho bych nevyzdvihoval, samozřejmě dal krásnou branku, ale byli tam hráči, kteří měli jiný úkoly a myslím si, že splnili to bez zbytku. Celá ta 11, která nastoupila, i ty střídající hráči, si myslím, že si zaslouží absolutorium a je zbytečný v tomhletom někoho vyzdvihovat. Děkuji, další otázka. Jak snížila Slavie, netrénoval jste zase trochu po těch minulých zkušeností, teďka jak to vždycky soupeř nebo vždycky jenom to 2krát soupeři srovnali? Tak já trénuji vždycky, když prohráváme, nebo když vedeme a soupeř se dostane na kontaktní gól, samozřejmě tady na Slavii obzvlášť, ale myslím si, že bylo vidět na tom týmu, že se vyloženě nezatah a věřil jsem. Ještě jedna otázka, jestli můžete říct, co je s masopustem, že dneska nemohla nezacenit? Má nějaký zdravotní problémy, ale nejsou nějakého vážnějšího rázu, myslím si, že by v úterý měl začít trénovat. Další otázka, tamhle bez zájem, prosím. Petravlík Čezeka, pane Rado, bral jste ten zápas nějak prestižněji vzhledem vaší statistický minulosti, že jste tady působil, případně vypsal jste třeba za vítězství nějakou prémii? Já myslím, že jsem trenér teďka jinde a já jsem vždycky říkal, že prostě, když dostanu nabídku a budu trénovat, asi nevybírám týmy, samozřejmě. Byl jsem tady ve Slávii, vzpomínám na to dobře, protože trénovat Slávii je určitě čest. Takže žádná, že bych sem jel a byl, myslím si, že ne. Děkuji. Tamhle, jste prosil? Ano? Nebyl to nezbytí do jiný šatny? Ne, já to tady znám. Děkuji. Prosím, ještě otázka. Dobrý den, čím si vysvětlujete to herní zlepšení, jak jste to zlepšení v posledních zápasech? No, to bych taky chtěl vědět, ale já si myslím, že hráči prostě dostali sebevědomí. Myslím, že jsou kondičně dobře připravení, což na tomhle težkém terénu dneska dokázali.
sebevědomí. Já si myslím, že je teďka pohoda i ty výsledky, který jsme uhráli doma, i když jsme neměli bodový, ať to bylo s Libercem, hlavně s Libercem a s Teplicema, tak si myslím, že i když jsme neuhráli všechny body, nebo první jsme prohráli, druhý nerozhodně, tak jsem Hanáček pochválil za přístup, za fotbalovost, kterou hráli, protože se traduje, že vždycky kam přijdu, jak se hraje hurá fotbal, já nevím, to se někde vynořilo, ale já si myslím, že hráči jsou o to, aby hráli fotbal, dneska hráli fotbal, hráli ho proti Teplicům, hráli ho proti Liberci, myslím si, že ten jarní část už v přípravě z naší strany byla dobrá, samozřejmě jsou tam nedostatky, ale o to jsme tady, aby jsme to zlepšovali.